Takže, přátelé, Seren Kierkegaard, jenom jakýsi úvod. Jakýsi úvod do tohoto tématu. Seren Kierkegaard, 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 by se to mělo, Kierkegaard, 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 nejznámější dánský filozof, Seren Kierkegaard, byl opravdu nejznámějším dánským filozofem, který ale zapadl a byl zapomenut zcela. V podstatě umírá jako nezas tak známý a pak byl hned zapomenut Kierkegaard v Dánsku a do světa se nikdy jeho sláva nedostala. Až později ve 20. století ho objevil Karl Jaspers a zjistil, že to jeho dílo opravdu za to stojí, že to není nějaká jenom provinční dánská věc, ale že to je věc klíčová pro všechny. On totiž Kierkegaard byl první existencialista. Tam je taková chyba, že studenti často říkají existenci onalismus. Dávají tam to o, ale tam o nepatří. Je to existencialismus. Existencialismus. Takže můžeme říct, že Kierkegaard, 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 znovu si, znovu si připomenu tu dánskou výslovnost. Kierkegaard. Kierkegaard. Kierkegaard, takže patří tam o, Kierkegaard, Seren, Kierkegaard, ještě zkusíme, jak, jak čtou dánové Seren. Saren. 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 Saren Kierkegaard. Saren Kierkegaard. Saren Kierkegaard. Takže oni to nečtou tak německy, jako přihlasované o, si v Němčině čte jako E, ale jako Saren, Saren, jako Sára, Sára, tak Saren Kierkegaard. Saren Kierkegaard. Byl tady objeven Karlem Jaspersem a Zjistilo se, že dělá něco, co je klíčové pro existenci člověka, pro to, kam vlastně vůbec směřujeme, proč tady všichni vůbec jsme. Že se jako první zabývá existencí subjektu, existencí eh, individua. Což bylo fajn pro. Pro tu filozofii 20. století, protože se zabývá jako individu, individuem a on se rozšiřoval, že individualismus. Teďka všichni máme tady individualismus, což podle mnohých je důvod, proč třeba je tady ta pandemie tak hodně. Protože ty kultury individualistické nechtějí tolik poslouchat státní moc a nechtějí tedy poslouchat ani ta opatření proti koronaviru tolik a díky tomu se ten koronavirus více šíří v těch individualistických kulturách než v kulturách kolektivističtějších. No ale tu niternost člověka neobjevil až Sáren Kierkegaard, ale objevil to v podstatě svatý Augustinus v pozdní antice, kdy on psal vyznání svoje kde psal, jak hřešil, už od malička, že velmi sobecky sál mléko z matčina prsu, jako malé miminko, a potom sobecky kradl jablka sousedům, vlezl přes plot, že tam popisuje svoje hříchy a, a vztahuje se k Bohu, Augustinus, a říká: Bože, zhřešil jsem, potrestej mě a říkáme, mé, mé srdce zůstane nepokojné, neklidné, dokud nespočine v tobě, pane můj Bože, říká svatý Augustin. A vůbec to vyznání je vyznání osobní, subjektivní. Je to subjektivní autobiografie, individuální, individualistická a vzniká už na, vlastně v pozdní antice, tedy v pozdním starověku. Takže to je takové první subjektivistické dílo, můžeme říct takový předchůdce existencialismu. Úplně první. Který se nedívá na člověka jako na obecného člověka, jako na univerzálního člověka, ale dívá se na člověka jako na já, jako na individuum, jako na zvláštní, svérázný, jedinečný úkaz, jako na individualitu, která se liší od jiných individualit. Potom přichází v renesanci Michel de Montaigne, taky to vyslovují Michel de Montaigne, de Montaigne. jehož francouzština v esejích se stává vzorem správné francouzštiny, a Demontén píše eseje. A tam opět se věnuje člověku jako individuu. A dokonce tentokrát i poměrně jako nahodil, nahodilým věcem, které člověk má. Že ho třeba bolí zuby, nebo rád pouští draky, nebo má bolesti žaludku, nebo preferuje krajiny před horami, preferuje vdolky před. Před kuřetem, třeba. Takže si všímá i těch subjektivních libůstek a subjektivních nahodilostí, což předchozí filozofie považovala za nepodstatné, za triviální, za banální, za něco, co není potřeba ve filozofii řešit. Že ve filozofii se má řešit to obecné, to společné, to univerzální, a nikoli to individuální, jedinečné, zvláštní. Vidíte, že se to i tak jmenuje, že nejdříve to, byly vyznání od Augustina, pak to byly eseje od Monténa, jako by ten individualismus, nebo jako před obrazy existencialismu. A potom je to Blaise Pascal. Blaise Pascal, v podstatě současník Dekartův v raném novověku píše svoje myšlenky. Píše svoje myšlenky, kde opět se spovídá v podstatě a svěřuje z mnoha svých niterných věcí. Ale ty myšlenky nejsou jenom tak niterné, Oni tam mají i hodně jako obecných postřehů ty nejsou až zas tak niterné, jako ty, jako ty, věci, od, ty eseje od Monténa. Ty vám doporučuju, kdo máte rádi prostě subjektivismus ve filozofii, tak ten Montén je dobrý. Takže máme tam vlastně myšlenky od, od Paskala, které nejsou až zas tak subjektivní, ale zase se věnují už těm otázkám, Jestli by se člověk neměl zabít, věnují se otázkám, že člověk má dlouhou chvíli, lange vyle, dlouhá chvíle, nudu, věnují se otázkám smyslu života, proč vlastně žít, věnují se věcem tedy existencialistickým, jestli člověk se neustále jenom neoddává různým. Zbytečným kratochvílím, aby zapomněl na to, že za chviličku zemře. Takže jsme tady všichni jako trosečníci na ostrově, nebo spíš vězni ve vězení, kde jeden po druhém pomalu umíráme, že nás postupně jeden, jednoho po druhém odvádějí na pravu a my děláme jakože nic. My si dál hrajeme plážový volejbal. My dál si hážeme s míčem. On tam nemá plážový volejbal, ale třeba si můžeme házet s míčem. Děláme jakože nic, že, že o nic nejde. Pokračujeme ve svých kratochvílích a přitom jednoho po druhém postupně odvádějí na popravu. Teďkor, teď ovzáště v době pandemie a šířících se mutací, kdy mutují i ty mutace sami do nebezpečnějších forem, takže ta Brigita, ta britská mutace teď mutuje. Máme tady kentskou mutaci, britské mutace z hrabství Kent v Británii. To zmutovalo ještě dál. Máme tady jeho africkou a brazilskou mutaci a vznikají další mutace. Takže a my děláme jakože nic. My pokračujeme ve svých kratochvílích. Takže Pascal si všímá toho fenoménu odvedení pozornosti. Útěku k, k neškodným hrám, kdy člověk utíká před tou pravdou vlastní smrtelnosti, křehkosti své existence, kdy, kdykoliv můžeme zemřít. A místo toho, aby se tomu věnoval, to je pro něj příliš děsivé, tak místo toho si háže s míčem, metaforicky řečeno, Takže Pascal si všímá toho, že člověk je v něčem strašně malý a v něčem až nekonečný. Člověk je strašně je to křehké zvířátko, malicherné, zlomyslné, škodolibé, které se dokáže na celý den rozčílit kvůli tomu, že mu někdo stoupne na, noži... na nožičku v tramvaji. A na druhé straně je člověk až téměř nekonečný svým duchem, kdy jeho duch letí do daleka a do téměř nekonečna, přemítá nad smyslem, přemítá nad nekonečným vesmírem a i nad něčím, co je za vesmírem, co je příčinou toho vesmíru. Pascal si všímá ambivalence lidské povahy a lidské cenosti, esence, kdy člověk z jedné strany má až andělskou tvář, je ušlechtilý a čistý, morální, etický a soucitný. A z druhé strany má člověk démonickou tvář, je schopen velmi ublížit, být velmi bezcitný, bezohledný, krutý, že Pascal si všímá té schizofrenie, tohoto roštěpu, který v člověku je, to, že je to zároveň zvíře a dňáblík a zároveň anděl a duch, Všímá si, že člověk trpí nudou, což je moderní fenomén. K tomu vyšla i knížka velmi pěkná, Filozofie nudy, kdy člověk trpí dlouhou chvíli a neví, co, co by dělal. Neví, jak by zaplnil svůj čas. Že buď spěchá, což je taky moderní fenomén, spěchat, honem, honem, tak kdy to začne, kdy to skončí. Je kdy člověk, když má něco přijít, tak spěchá, kdy už to A pak zase, když to probíhá, tak kdy už to skončí, aby začalo zase něco jiného. člověk velmi jako trpí v moderní době, kdy ztrácí smysl, ztrácí oporu podle Paskala. On sám měl silný mystický zážitek, který ho přivedl k Bohu, katolickému, řekněme, Bohu, kdy pak našli v jeho kabátě kus papíru, kde napsal, že viděl veliké světlo, Veliký jas, velkou krásu, převelikou nádheru, a že existuje Bůh. A že to není bůh abstraktní Bůh a No, tak oni s tím Spinozou se trošku míjeli. My, Spíš bychom mohli říct prostě ten bůh filozofický, abstraktní, Aristotelův, ale že to je bůh, že to je bůh Bible, bůh živý, bůh Abrahamův a Izákův, Izákův a Jakobův. Že to je ten živý biblický bůh, ohnivý bůh, ohnivý keř, takže se přiklonil vlastně na stranu srdce a začal psát o srdci. že kromě rozumu tady máme cit, srdce. Či už pak jo, využilo tohle motivu mnoho autorů srdce v romantismu Jane Austen, Austen, Jane Austenová a její kniha Rozum a cit. A potom samozřejmě Exipery malý princ srdce má své důvody, které rozum nezná, říká ho, malý princ. A to je vlastně myšlenka Pascala, to je ta francouzská tradice. Vy tam vidíte tu linku svatý Augustin Augustinus Aurelius v pozdní antice potom francouz Michel de Montaigne, eseje, potom francouz Blaise Pascal, myšlenky. No a pak ta linka jde do Dánska, k Sárenovi, Kierkegaardovi. Sáren, Kierkegaard. Když se podíváme. Já si myslím, že ty myšlenky byly psány jo, jo. Vlastně v polovině toho sednáctého století byly psány tedy francouzsky, stejně jako eseje od Montena. Takže to je jakýsi, jo, když tak jdete, jdete, jako v té chronologii těch existencialistů, tak, tak, to jsou ty milníky, máte Augustin, de Monten, Pascal a konečně Saren Kierkegaard. Saren Kierkegaard, um, a trpěl celý život trudnomyslností, melancholií. Celý život a převzal to od svého otce. A tu trudnomyslnost pak ve svém díle jako rozebírá. Proč, proč ji má? Proč, ji, proč je vlastně takhle trudnomyslný? proč má takovouhle melancholii. A zjistil, že to je hodně díky atmosféře od svého otce, která zase byla vyvolána jednou věcí. On žil v protestantském prostředí, takovém puritánském, dánském, hyperetickém a hyperpuritánském. A když jeho otec umíral, tak se mu svěřil. Pas, tak se mu Sárenovi, Gordovi se svěřil. Sáren, Kierke, Gord. Sáren! Sárenovi, Gordovi se svěřil. Proč celý život byl tak trudnomyslný a proč ta atmosféra doma byla taková hustá, taková tuhá? Protože když otec Sárena Kierkegorda byl malý chlapec, a pásl na svém dánském venkově ovce, tak začalo pršet. A pršelo hodně a toho malého otce, Sárena Kierkegorda, to naštvalo. Tak vyběhl na kopec, začal spílat Bohu a proklel Boha. Proklel Boha. Jo, řekl, proklínám tě. Nebo něco takového. Měl třeba 10 let. A celý život potom si nesl v sobě vinu, že udělal těžký hřích, že proklel Boha. A myslel si celý život, že bude za to zatracen, že bude do pekla a že bude prožívat nekonečné utrpení. A proto byl tak smutný, proto měl takovou trudnomyslnost. A to předal Sárenovi Goldovi. Ten pocit viny i v tom protestantismu, hlavně v tom luteránsko-kalvinistickém, luteránsko-kalvínském pojetí, velmi silný pocit viny, vědomí vlastní viny. No a to převzal i Sáren Kierkegaard, který napsal svůdců v deník, o kterém tady ještě asi bude trošku víc řeč, možná ale tam prostě ukazuje to první stádium člověka, kterému říká estetické stádium, ze starořeckého aisthesis, což znamená vnímání, smyslová vnímavost. A ukazuje prostě člověka, který si užívá. A takhle si nějak užíval Sáren Kierkegaard. Byl bavičem ve společnosti a oblíbeným, protože byl velmi výřečný a to. Ale u toho trpěl depresemi. Psal, že právě jsem se vrátil z večírku, kde jsem byl středem pozornosti, všechny jsem bavil, všichni se smáli a teď? A tato pomlčka by, by měla trvat nekonečně dlouhou dobu, píše, by měla být nekonečně dlouhá, tato pomlčka, tak teď se chci zabít. Protože hm, to nemá smysl. Je to nesmyslné. A takhle vlastně mluví i moderní pozitivní psychologie, že jenom takové prosté užívání si, jak to dělají hollywoodské celebrity, drogy, sex, promiskuita, peníze, sláva, že to uspokojí jenom na chvíli je ale dlouhodobě samozřejmě trpí depresemi nebo ještě zvyšují svoji závislost na, na drogách, které jim dlouhodobě škodí samozřejmě. A pak se chtějí třeba zabít nebo i končí, že že se předrogují, že, jo, že si vezmou příliš velké dávky a tak. Takže ukazuje i moderní psychologie, že tenhle způsob života není dlouhodobě uspokojující že to prostě člověka neudělá dlouhodobě šťastný. Takže on pak přechází k tomu stádiu etickému, kdy tam máme nějaké hodnoty, nějaký řád, etiku. Ale zase ani v tom etickém stádiu tomu chybí, jako by té etice nějaké jako podloží, jako proč být vůbec morální, etický. Tak přichází nakonec stádium náboženské, kdy to celé garantuje Bůh. Ale, ale od toho etického k náboženskému stádiu musíme udělat skok, skok víry, protože jinak si nedokážeme zdůvodnit, proč by vůbec Bůh měl být. Musíme skočit do propasti a čekat, jestli nás na druhé straně té propasti nebo na jejím dně, na dně té propasti, jestli nás tam čeká láskyplná, něžná boží náruč, a nebo jestli nás tam nečeká vůbec nic. Jenom dopad a smrt. Nicota. Protože nevíme, jestli ten Bůh je nebo není. Sáren Kierkegaard říká, že ty důkazy boží existence jsou poměrně slabé a nejisté a nikdo neví, jestli Bůh je. A jediné, co nám zbývá, je skočit. Skok víry. Skok do neznáma, do temnoty, do propasti. A ukazuje to na příběhu z Bible, ze Starého zákona, kde Abraham, je, Abraham dlouho nemůže mít dítě, a nakonec, když má asi 90 nebo ještě víc let, tak má dítě, protože tam ty biblické postavy se dožívaly strašně moc let. A možná má ještě víc let, teď přesně nevím, kolik má hodně. Jo? A má Izáka, takže dlouho vytouženého syna. Protože samozřejmě ta kultura tam je patriarchální, takže tam jim jde hlavně o to mít syna. Takže má toho Izáka. No a Bůh mu ale řekne, že má jít nahoru a má toho svého syna zabít. Obětovat ho Bohu. Ukázat, že má toho Boha rád. Tak on jde nahoru, sváže syna a už ho chce zabít. Sice samozřejmě u toho má velké nervy, nechce to udělat, ale prostě je poslušný, poslušný hospodina, poslušný boha, takže jde a jde ho zabít. A na poslední chvíli přiletí anděl boží a řekne, já jsem tě jenom zkoušel, nezabíjej. A Kierkegaard na tom ukazuje ten rozdíl mezi etickým a náboženským stádiem, že v tom etickém stádiu je samozřejmě nesprávné zabít vlastní dítě, vlastního syna, ale to náboženské stádium je vyšší a transcendující, přesahující. A v tomhle stádiu vlastně Bůh vám může říct: I klidně zabijte dítě, protože to je transcendence. Transcendence je hora, která nekončí nikde, která jde nahoru, nahoru, nahoru. Transcendence je nekonečný oceán. Transcendence je zeď, jejíž jejíhož konce nedohlédnete. Transcendence je něco, co přesahuje. To je z latinského transcendere, což původně znamená překonat nebo překročit hradby. A v tomhle smyslu teda ta transcendence je něco, co není možné obsáhnout. A nám z té pozice etiky, etického stádia se nám to zdá jako špatně, ale z pozice náboženského stádia nám to přijde jako dobře. Sáren Kierkega Kierkegaard, Sáren Kierkegaard miloval Reginu Olsenovou, mladou dívku, ale pořád měl pochybnosti, jestli si ji má vzít, protože nevěděl, jestli by byl dobrým otcem, jestli by zvládl tu roli manžela a otce dětí. Protože, říkám, byl z toho prostředí hyperetického, hypermoralistického, a tak vlastně ji požádal o ruku, pak to ale vzal zpátky, pak ona ho požádala o ruku a pořád si to jako rozmýšlel. A tak ona mezi tím si vzala bohatého kodaňského obchodníka v Kodani v Dánsku. Ale on pořád uvažoval, že by si ji vzal a když ji potkával už jako v danou paní, tak si zapisoval, teď jsme se potkali, ona se na mě podívala nebo se podívala bokem, podívala se stranou, a pořád uvažoval, že by si vzal, byť už to bylo v té době absolutně vyloučené, protože ona byla vdaná, už měla děti, vzala si boháče, obchodníka, kupce, skodaně. Takže pravděpodobně zůstal panicem, pravděpodobně nikdy žádnou ženu neměl, ale měl neustále výčitky svědomí, že teda je velký hříšník. A napsal v deník, což je součást jeho díla Bázeň a chvění, kde, kde, popisuje, jak ten svůdce Kasanova, řekněme, si snaží k sobě připoutat různé ženy, dívčí srdce, dívší srdce, tím, že lichotí těm ženám, pak, pak je odbide, pak je na ně drzí, pak zase jim lichotí, a takhle chaoticky vlastně v nich vzbuzuje naději a očekávání a pak zase je schladí a zmrazí a zase je od sebe odpálkuje. A ty ženy se k němu postupně připoutávají a on má vlastně radost z moci. On má radost z toho, že ty ženy má ve své moci. Že ty ženy jsou vlastně v jakési psí, psí pozici, psí ve vztahu k němu, jo, vlastně psychologicky psí pozici, v submisivní, až otrocké, až otrocké pozici. A on takhle vlastně ničí ty, ničí ty, ženy a má radost té moci, že si dokazuje vlastní moc, vlastní mužství, což ukazoval Kierkegaard, Kierke ukazoval jako odstrašující případ některých mužů a některých typů vztahů, kdy ten muž mu, ani tam nejde v tom svůdci o, o sex, nebo o nějaké rozkoše, erotické, sexuální, ale jde mu o, o moc. A kdy je tam třeba, teda třeba podle něho střídat ty taktiky, kdy lichotíme a pak zase kdy odmítáme, že tam jako popisuje, jak potěšil něčím suverénně, dominantně tu ženu, ještě, ještě tam kombinuje samozřejmě dominanci, že Dominanci a ignoranci, nezájem. Potěší něčím a pak zase jí zcela odbide nebo jí mine. Ona k němu jde s roztouženým, rozdychtěným výrazem v tváři, s ruměncem na lících a on kamenným pohledem si ji ani nevšimne a jde dál, chladně. A ona, ta žena, úplně jí to trhá ve srdce a on jde dál. Takže Kierke, Kierke, Kierkegaard si myslí, že jedinou nadějí je vlastně Bůh. A Morálka píše esej, kterou můžu doporučit. Jmenuje se to Současnost, kde je to stručná věc, vyšlo to i česky, kde právě on předznamenává moderní dobu. Předznamenává to, že ta doba je pod vlivem. On tomu říká nivelizace. Nivelizace, kdy se všechny rozdíly smazávají. Nivelizace znamená smazání všech rozdílů. Rozdíly mezi vznešeným a nízkým, mezi ceným a bezceným, mezi hodnotným a nehodnotným. Níternost se ztrácí, přichází jako vyprázněnost, nivelizace, jo, nivelizace, nivelizace. A kritizuje, kritizuje vlastně moderní média, v jeho době to byl tisk noviny, že ty noviny vlastně smazávají rozdíly mezi skutečně tím hodnotným a bezceným. Že předtím tady byly knihy, které byly vždycky, nebo skoro vždycky hodnotné, a teď přichází denní tisk, denní noviny a časopisy, magazíny a takže se tak, ta doba se prostě zpovrchňuje a místo toho, že by lidi četli knihy, tak jsou na Instagramu jeho doby, což byl denní tisk, denní noviny a čtou si prostě o životech prince nějakého třeba z Dánska nebo z Anglie nebo si čtou o životě slavné herečky z Francie a místo toho by si četli Aristotela nebo Spinozu tak si čtou prostě povrchní plátky, povrchní noviny. Takže se Saren, Saren Kierkegaard takhle uvažuje, že ta doba je povrchní a tím předznamenává tu moderní dobu. On tím předznamenává i postmodernu, protože v postmoderně taky přichází jako pelmel, koláž a spojení nízkého a vznešeného, kdy taky jakoby se spojuje a mizí rozdíl mezi vznešeným a nízkým. Takže ty tři stádia Sárena, Kirke, Gorda, estetické, etické a náboženské, tou takhle za sebou. A člověk musí skočit do propasti, nekonečné propasti Nicoty, a buď tam narazí na měkkou, jemnou náruč Boha, anebo tam narazí na tvrdou skálu, o kterou si rozbije svoji lepku, tvrdou skálu nicoty. Takže Kierkegaard postavil jako stěžení problémy, kdo je to člověk, kam člověk směřuje a kdo je to člověk jako já. Nejenom člověk obecně, ale já jakožto já, jakožto individuum, jak skončím, jestli půjdu do nebe nebo do pekla nebo nikam. A jde o tu niternost, co se ve mně děje, niternost. Jo. Takže on má díle, díla jako bázeň a chvění. Kde popisuje ty existenciální prožitky, ty nálady, které jsou důležité? Úzkost, zoufalství až k smrti. Úzkost ze svobody, kdy my si musíme volit mezi možnostmi a nevíme, co si zvolit. Máme paralýzu analýzou, máme analytickou paralýzu, nevíme, co si zvolit. Že ta svoboda není jenom svobodou, ale je to i zoufalství, protože nám chybí řád, chybí nám kompas, kritérium, podle kterého bychom měli nebo mohli volit. Jelikož je to úvodní hodina, tak tady bych to ukončil. Možná si ještě povíme ke je Kirke Gordovi něco příště, pokud nic nemáte. Máte něco? Pokud ne, tak tady to ukončíme. Pište klidně i na tým si, když něco byste měli. Myslím, že jsme si to všechno víceméně řekli. Takže vše, vše dobré, ať se vám daří a... Uvidíme se takto za týden.